Dneska bych vám rád řekl něco o tom, jak my se snažíme přispět jako česká firma k webu 3.0, protože tady paní Věra Jurmanová říkala, že zatím jste tady diskutovali jenom web 2.0. Samozřejmě záleží hodně na terminologii, jak kdo to chápe. Proč já mluvím o web 3.0? Je proto, protože děláme semantickou organizaci a podle části té terminologie, která existuje, tak web 3.0 by měl být již svým způsobem zorganizován na základě semantické kategorizace. A to je přesně to, co my děláme. Web 2.0 tady v tomto pojetí je především, se týká těch sociálních sítí a nasazování těch sociálních prvků, že ten internet už není jenom jednosměrný, ale obousměrný a web 3.0 by měl být daleko organizovanější než ní. Tak jenom stručně o naší firmě, já nechci o tom příliš mluvit. Ke konci bych vám taky ukázal něco, co skutečně děláme, aby to nemělo jenom nějaký teoretický charakter. A tak jenom bych se chtěl pochlubit, že jsme dostali cenu pro nejlepší světové technologické firmy letos ve Spojených státech za loňský rok. A těch firm bylo ze všech oblastí, nejenom IT, ale biotechnologie a tak dále z celého světa. Takže to byl velký úspěch pro českou firmu a vůbec pro tento region. Tak to, co vám taky dneska budu ukazovat, je výsledek více než čtyřleté práce. Ten systém jsme vyvíjeli ve 30 lidech, 15 národností, tak byla to taková docela soustředěná operace. A ta firma, ale tu firmu jsem založil už v roce 1998, kdy jsme se původně soustředili na oblast IT security. A tím původním plánem mým bylo aplikovat ty nejposlednější nebo ty nejvyšší standardy, které se uplatňovaly v té době pouze v oblasti národní bezpečnosti do tehdy vznikající e-commerce. Ale nebylo to tak úplně procházka růžovým sadem, protože jsme byli příliš daleko od Ameriky, a tak nám to trvalo, než jsme se tam nějakým způsobem dostali. A mezi tím nám splaskla bublina internetová. Tak jsme přežili jenom díky tomu, že si nás všimli američtí vojáci. A potom jsme jako jedna z mála evropských firm pracovali pro americké ozbrojené síly v rámci zahraniční vojenské pomoci. No a přišli jsme do styku s tagama, které se používají ve zpravodajské činnosti a tehdy, že tím průkopníkem jsou vesměs obrana a bezpečnost i v oblasti informačních systémů. A už tehdy se rozvíjely systémy v armádě, které, myslím v americké, ne v české, které automaticky zpracovávaly jazyk a které se snažily automaticky pochopit význam nebo témata, která jsou v těch dokumentech diskutována. A mimo jiné taky byli schopni vytahovat ty klíčové informační elementy, my jim říkáme entity, a potom, jako jsou třeba jména osob, jména organizací, a potom je nějakým způsobem na základě s využitím pokročilé analýzy vazeb složitých systémů vyhledávat sítě, které jsou většinou nepřátelské a jsou skryté a nejsou viditelné. A nalezají se vztahy řádově z miliard dat v reálném čase. Takže během těch 4 let jsme vybudovali, troufáme si tvrdit, největší databázi zpravodajskou, myšleno jako zpravodajských článků. Nejde jenom o počet těch článků, které v té databázi máme, jich víc než 70 milionů za poslední asi 14 měsíců, ale
Především jde o rozsah těch metadat, která tvoříme, a metadata je právě to, co ve skutečnosti děláme. Že vytváříme kolem těch, že strukturujeme ten nestrukturovaný obsah, čili psané dokumenty, není možné nějakým způsobem vyhodnocovat. A strukturovaná data naopak jsou číselná data, že, a to se jako velmi lehce analyzuje. Takže my se snažíme ta nestrukturovaná data nějak převést na čísla, aby se s nimi potom dalo dále pracovat. Takže těch metadat máme v té naší databázi přes 4 miliardy a potom vám ukážu některé aplikace naživo, které prostě využívají tu sílu té databáze. Ten stroj, který jsme vytvořili, a omlouvám se, že budu zacházet příliš daleko, tak dělá následující. V reálném čase semanticky podle významu podle těch témat, které jsou diskutovány v těch dokumentech, tak to třídí, kategorizuje a kategorizuje to do taxonomie nebo taxonomii, které jsou v tom našem případě největší na světě. Máme 1,25 milionu kategorií, které jsou hierarchické a logické. A je to vlastně součet těch jednotlivých taxonomií v jazycích, ve kterých pracujeme. A pracujeme celkem v 11 jazycích. Jsou to všechny světové jazyky, velké západoevropské, jako je angličtina, němčina, francouzština, italština, španělština, portugalština, ale také čeština, protože jsme v Česku, to bylo spíš tak, jsme dělali kvůli tomu, že jsme patrioti. A potom jedeme v ruštině, v arabštině, v korejštině a v čínštině. A máme v plánu ještě nějaký další jazyk, jako třeba japonštinu. No, už teďka děláme to, co nikdo na světě nedokáže, a nepokrýváme vlastně drtivou většinu těch rozvinutých zemí, nebo vlastně všechny rozvinuté země, výjimaje Japonska. A to je vlastně tím naším cílem. Tím naším cílem není poskytovat ten spravodajský portál, který je volně přístupný. Ten funguje spíše jako naše reklama nebo výkladní skříň toho, co umíme. Ale tím naším skutečným cílem je dodávat ty spravodajské služby v oblasti business intelligence pro podniky, aby byly lépe schopny sledovat svoji konkurenci, aby byly lépe schopni propojovat ta svoje vnitřní data s těmi změškou a podobně. Tak, čím se můžeme dál pochlubit, je, že máme partnerství se SAPem, což je druhá největší firma na světě v podnicích, v Enterprise Software. A rozjíždíme projekt s Vodafonem, pokud asi mnozí jste uživateli Vodafonu, tak v červnu bude velký launch prozatím low profile projektu a my budeme jeho součástí a budeme poskytovat prostřednictví. Ta naše služba poběží nějaké mutaci ve Vodafonním prostředí. Jsme taky součástí velkého výzkumného projektu v Evropě, který se týká bezpečnosti, a to konsorcium je vedeno firmou EADS, možná, že vám to mnohým nic neřekne, ale je to největší zbrojní a taková technologická firma evropská. Patří třeba Airbus, vyrábí rakety a Ariane, nebo dělá velký informační systém v oblasti bezpečnosti. Tak teďka vám ukážu pár obrázků. Tak to, jak my vidíme ten současný web, vy jste někde uprostřed, nebo jsme někde uprostřed, a kolem máme bez jakékoliv organizace neuvěřitelné množství dat, a prostě se v tom špatně orientuje, nebo vyhledáváte, jste schopni s těmi současnými technologiemi vyhledávat pouze na základě klíčových slov, a to je velmi primitivní, protože by to dosahuje docela dobrý výsledky, ale má to svoje limity. A to vyhledávání na základě klíčových slov není nic jiného, než že se indexuje ten obsah na základě jenom frekvence jednotlivých písmenek. Kdežto to, co my děláme, je, že
že indexujeme ten obsah na základě významu a kontextu těch dokumentů. Takže to je o několik řádů výš. A to, co my věříme, je, že pro uživatele je výhodnější se pohybovat v organizovaném prostředí, než v chaotickém, jako vidíte tady na obrázku. Protože, jak jsem porozuměl, tak mnozí z vás studují knihovnictví. Měli jsme, nebo u nás pracují taky, a že v angličtině to má vzletnější název, Library Science, tak já mi utkla myšlenka, tak se mluvám. Každopádně, jo, už jsem zpět. Takže když si chceme přečíst nějakou knížku, že jo, tak nejdeme někam na hromadu do Modřic, na plátku, která má třeba 30 metrů vysoká nebo 100 metrů vysoká, a snažíme se najít nějakou knihu, o kterou nám jde, ale lepší zajít do knihovny a tam si vybrat to, co nás skutečně zajímá podle katalogu. A to je přesně to, co my vlastně ve skutečnosti děláme. Tak, tady jsme se snažili vizualizovat ten pohled na celý ten internet. Mimochodem, tohle je vizualizace skutečně asi 64 tisíc článků. Je to my ve skutečnosti, že jsou o mnoho řádů víc těch dokumentů na internetu. Takže ten náš stávající fokus je především na oblast zpráv. Tak, jak to samozřejmě znáte, tak ty zpravodajské portály se to snaží nějak organizovat, ale organizují to jenom ten svůj obsah, ten svůj content. Mě zajímá je ten ostatní, kterého je samozřejmě nesrovnatelně více. A organizují to jenom do těch základních nějakých kategorií, jako třeba ze světa, nebo business, nebo sport, kultura a podobně. Ale zatím ten chaos prostě běží dál stejným způsobem. Jak my chápeme tu semantickou organizaci a věříme, že tímto způsobem se bude ubírat dál celý internet. Čili vidíte, že má to nějakou strukturu, která je logická, hierarchická, uživatel se v tom může lehce pohybovat. Dalším problémem, kterým je ten současný internet zaplaven, nebo ten velký problém, který obsahuje ten současný internet, je, že ty informace jsou uloženy jazykem definovaných informačních silek. A vy, pokud neznáte čínsky, že, tak jako nevíte, co se vůbec děje v čínském internetu. A nejenom o čínský, ale samozřejmě jakýkoliv jiný, nebo mnohé jiné. A vzhledem k tomu, že ten posun toho světa je zejména jakoby směrem, nebo rozvíjí se směrem neanglickým, tak kde je samozřejmě jazyku víc než jenom angličtina, tak tenhle problém je čím dál tím palčivější. Má to samozřejmě praktické dopady. To, že si lidé přestávají jakoby čím dál tím víc rozumět. Dřív to tak nevadilo, protože byli oddělení a nemohli cestovat, nebo ta globalizace, o které se nyní hovoří, tak nebyla tak pokročilá. Takže nám nevadilo, že jsme nerozuměli Arabům, protože jsme jako nikdy neviděli. Mimochodem, já jsem vyrůstal v Iráku, v Zrbíči, takže jsem učil na univerzitě. Teď je to palčivý problém. A tím naším řešením se snažíme snažíme ty v současnosti oddělené komunity nějakým způsobem propojit, a jsme vedeni taky možná trochu pošetile přesvědčením, že ten svět může být lepší, tak se snažíme se tím naším řešením taky propojit. A tím
tím nástrojem k tomu propojení je to, čemu se v angličtině říká cross language information retrieval, vyhledávání, ale je to v širším slova smyslu napříč jazyky. A to je to, co my jsme schopni s tou technologií, kterou jsme vytvořili, a máme v ní několik patentů. Tak na tomhle slajdu bych vám rád ukázal, jak my vidíme ten svět toho zpravodajství. Vidíme tam čtyři hlavní elementy. Především zpravodajské portály, samozřejmě blogy, které neuvěřitelně rostou, ale dlužno teda poznamenat, že pouze velmi malá část přináší nějaký smysluplný obsah. Většinou je to jako takový informační šum. A potom jsou to korporátní a vládní stránky, které publikují tiskové zprávy, tisková prohlášení, těch je poměrně málo. Relativně a potom jsou to zdroje, které tady v tomhle našem, jim říkáme premium, to jsou placené služby, jako je třeba Reuters nebo Bloomberg a podobně. No, oni si vždycky zakládali na tom, že přinášejí lepší informace než ten zbytek, protože jsou premium, protože se za ně platí. Ale faktem je, nám se to podařilo dokázat, že ten životní cyklus těch zpráv nezačíná u těch velkých agentur světových, ve velké většině, u těch placených zdrojů, které to potom jako tlampače vytrubují do světa a ostatní to potom přetisknou to dál, tu zprávu. Ale že ve skutečnosti velká většina těch důležitých nebo těch zpráv začíná ve vrstvě pod nimi, v té myriádě, v těch stovek tisíc zdrojů, které na světě existují. A ten předěl mezi těmi premium zdroji a těmi ostatními, které jsou volně přístupné, jim říkáme open source, tak se prostě posouvá směrem doprava a ta důležitost těch volně přístupných zdrojů je čím dál tím větší. Ten další důvod, proč to tak je, je ten, že ty premium zdroje takzvané jsou schopny procesovat, zpracovávat pouze omezené množství těch informačních zdrojů a jsou více závislé na síti korespondentů nebo spolupracovníků jakoby lidského faktoru. A v tom našem případě, kdy my jsme schopni nasadit a nasadili jsme na ty tři velké zdroje těch informací stroj, který pracuje v reálném čase, tak jsme ve velké většině často rychlejší než ty premium zdroje, jako je Bloomberg nebo Reuters a podobně. Já bych vám řekl tu velikost nebo tu sílu toho našeho stroje, tak jedeme v současnosti na 160 tisících zdrojích, které stahujeme kontinuálně. Je to asi o řád víc než třeba Google News. Jedeme v těch 11 jazycích, které jsem vám popsal. A denně ten systém zpracuje asi čtvrt milionu nebo do čtvrt milionu dokumentů, článků. A tak si v reálném čase to rozhazuje do těch 1,25 milionu kategorií, které v tom našem systému můžete vidět na stránkách newsteam.com nebo newsteam.cz. A je to mnohonásobně složitější než jakýkoliv jiný zpravodajský portál, protože je tam 1,25 milionu stránek, které se automaticky a průběžně a dynamicky plní. Tak doufám, že se vám bude líbit tenhle obrázek, na tom jsem přemýšlel dlouho. Tak je to obsahuje tři dimenze. Ten první je Gaussova křivka rozložení četnosti, ta druhý je informační spektrum a to třetí je, a ta špička nahoře, je časoprostor těch mainstreamových médií, tak jak to známe.
televize Nova nebo normálně i dnes a podobně. Tak, co jsem se snažil popsat na tomhle obrázku je, že ta mainstreamová média jdou po tom většinovém čtenáři a jakoby nezajímají je tak ti jednotliví nebo ti, kteří mají nějaké speciální zájmy. A ty udrželi tu jejich pozornost, protože využívají znalost psychologie, že lidi mají rádi černou kroniku a podobné věci, něco, co je skandálního, taky tím zásobují především informacemi, které jsou jakoby crisis driven, jsou červené, prostě mají v sobě nějaké napětí. No, jenomže to samozřejmě významně mění tu skutečnost, nebo ji zkresluje tu skutečnost. A my jako uživatelé, pokud nejsme jenom čtenáři Blesku, tak se snažíme číst prostě jiný tiskový nebo jiný zdroje. A to je právě ten, na tomhle grafu je naznačen to okolí toho, a protože každý z nás má jiné koníčky, jiné zájmy, jinou práci, tak nachází v tom modrém oceánu těch tisíců a stovek tisíců zdrojů ty svoje, které nějakým způsobem dobře vystihují ten jeho zájem. A Newstein v tomhle konceptu vlastně všechno tohle spojuje a představuje takovou univerzální bránu do světa těch informací. Protože u nás ten přístup k těm zprávám je prostřednictvím témat, která si individuálně zadáte. A vlastně, když někoho zajímá třeba oblast globálního oteplování, tak bez ohledu na to, kdo ho napíše, tak kdo ten článek napíše, tak vy ho vidíte a můžete a dostáváte ty nejrelevantnější, protože máme nasazen nějaký systém, který ty důležité články dává nahoru v tom seznamu a můžete se třeba podívat, co se o té věci píše jednoduchým způsobem, kliknutí myši v angličtině, ve francouzštině, třeba v češtině. Tak tady bych vám rád ukázal takové jako hrubé srovnání toho našeho portálu a znovu bych rád řekl, že ten náš portál je taková jako vějíčka na ty naše firmní a vládní klienty. Nicméně máme už 2 miliony uživatelů, takže to není tak málo. Po celém světě. V Česku jich je asi 80 tisíc. Nejvíc těch našich uživatelů je v současnosti v Brazílii, potom ve Spojených státech a potom v zemí západní Evropy, Portugalsko, Španělsko, Itálie, Británie, Německo, Francie. Tak že ta snaha mnohých je nějakým způsobem personalizovat to zpravodajství podle individuálních potřeb. A Google, že je největší internetová firma, tak má svůj Google News, který jede v řadě jazycích, ale to, v čem nemá, co je jeho jakoby nedostatek, nebo není tak sofistikovaný, je to, že nemá žádnou organizaci, že tam jenom 8 nebo 10 hlavních témat, tak jsme to viděli na tom jednom z těch předchozích slajdů, že tam máte business nebo sport a už dál ne. A za další ty jazykové edice jednotlivé, tak jsou naprosto oddělené. Není tam žádný průnik mezi nimi. No, nevím, jestli znáte Topics, ale v Americe je to hodně populární zpravodajský portál. A z nějšku to vypadá jako, že dělá hodně toho, co my. Ten Topics je asi čtvrtý, pátý nejčtenější portál v Americe. A zle zatápí těm největším portálům. Má tak, teďka mě prosím neberte za slovo, ale myslím, že má tak 12 milionů uživatelů za měsíc, unikátní. A ten už dělá tu kategorizaci, dělá organizaci poměrně detailní.
ale je pouze v Americe a není nikde, to je jenom v angličtině, a není nikde jinde dál. Ten model toho Topixu, si dovolím, jak trošku ukročím stranou, tak on je zejména populární on funguje taky jako sociální platforma a snaží se zgrupovat lidi stejného zájmu kolem těch témat. Takže jsou tam diskuzní skupiny kolem těch jeho kategorií. Nepodařilo se mu pořádně, stejně jako upřímně řečeno nám, vytvářet ty diskuzní skupiny kolem těch témat, takže jsme si mysleli, že je to nosní, že to může být jako velmi zajímavé pro ty uživatele. Ale v tom jeho případě, v případě Topixu, tak vytváří ty diskuzní skupiny kolem geografických celků. A je populární především na americkém středozápadě, jakoby venkově, v těch malých sídlech, která nemají místní noviny, které mi z ním krachly a je to jeden z mála možností, aby komunikovali ty lidi na geografickém principu. Takže to je Topix, je to velmi zajímavý model, úspěšná společnost, investovali do ní vydavatele, velcí američtí vydavatele právě toho regionálního tisku, kteří se snaží nějak transformovat, že ten klasický biznis těch tiskovin upadá, tak se snaží nějak přetransformovat směrem tomu internetu a k tomu si koupili a dál investovali do Topixu. Tak pojďme dál. Tím dalším, který je k nám nejblíže a umí toho skutečně hodně, tak je Factiva. Je to původně joint venture, společný podnik mezi Reuters a Dow Jones. Dow Jones Factivu, nebo koupil od Reutersu tu zbývající půlku, myslím si, že to je před rokem a půl asi. A takže to teďka patří čistě Dow Jones, už ne Reutersu. Factiva je placená služba, takže to už si jako nemůžete dostat zadarmo, a stojí to poměrně hodně peněz. A nedává toho víc, než co můžete u nás mít zadarmo. Kdybyste si platili Factivu, tak byste platili asi $2,000 za měsíc nebo za rok. Myslím si, že za měsíc. Tak, je to jako velmi drahá služba, která je hodně standardem, je velmi rozšířená u těch velkých společností. Takže to je Factiva. To, co ve srovnání s námi, nebo v čem jsme lepší než Factiva, je to, že ta Factiva se soustředí především na biznis, kdežto my pokryváme celý informační spektrum, včetně zdravotnictví, politiky, sportu, kultury a podobně. No tak to jsem měl říct prvé, že jsme jako zadarmo, nebo ten portál je zadarmo i pro vás. A potom ten další rozdíl je, že nenabízí právě to cross-language information retrieval, právě to vyhledávání nebo propojování těch informací napříč těmi jazyky. A takže to je naše doména v tom světovém měřítku. Je tady linia pro vás další abstraktní slide. Vlastně pomáhal mi brácha, který je architekt a malíř. A tady se vlastně popisuje ten princip, jak my to děláme s tím vyhledáváním napříč jazyky. Tak všechny ty dokumenty, které k nám přichází, tak jsou rozstříděny, se kategorizují na základě stejné taxonomie, která má stejnou strukturu, ať je to třeba v angličtině nebo v němčině, anebo v čínštině. Z nějšku ta taxonomie vypadá stejně, to znamená, že má stejnou strukturu, ale uvnitř ta pravidla jsou odlišná. A
A ještě jsou pod tím další vrstva těch paralelních těch metadat, která k tomu vytváříme, která jdou jakoby dál než širší záběr, než jenom ty tematické kategorie. Tak jsme. No, takže ten princip je ten, že když si vyberete nějaké téma, třeba pomyčně, ten bod, třeba globální oteplování, tak si kliknete jenom myškou vedle, tak objevíte se ve stejné bodě té vedlejší, té sousední, tak se umíme třeba výjimčně, anebo si dalším kliknutím se objevíte ve stejném bodě a máte téma globální oteplování v Číšně. Není boha, abyste tohle udělali nějakými jinými nástroji. Respektive můžete to udělat v případě, kdy se jedná o to, čemu říkáme my entity, třeba jména osob nebo firem, tak do značené míry ano, ale jakmile najedete na témata, tak tam jste povětšinou ztracení a nepomůže ani automatický překlad, protože to znáte sami, že slova mají řadu významů a už se to nejedete. Teď bych vám to ukázal z druhé strany. Tady ten červený sputnik, první sovětská družice, tak má znázorňovat ten proces z druhé strany. My během toho zpracovávání těch dokumentů, tak vlastně vytváříme multidimenzionální objekt, třeba v 25 dimenzích. A takže tím naším strojem vytvoříme tenhle mnohadimenzionální objekt, který má nějaký tvar, vektory. A ta naše taxonomie vlastně není nic jiného než mnohovrstevnaté síto, které má různé otvory. A je tady analogie s takovou dětskou hrou, jak se také děti třeba trouhelník, trochu kostku trouhelníkovou do trouhelníkové díry anebo do čtveraté a podobně, tak stejně u nás je to stejný princip, kdy máme vytvořeny ty otvory, ale prostě mnohodimenzionální a buď tam ten objekt, který reprezentuje ten příslušný dokument s těmi metadaty, to jsou ty ostny, a buď tam prostě propadne, nebo tam nepropadne. Když nepropadne, tak třeba se skutá někde dál a propadne dál. Takže je to, jak kdybyste házeli písek, ale ty zrnička písku jsou velmi strukturovaná a prostě to nějakým způsobem to propadá do těch našich kategorií. Takže ten náš, tomu říkáme garlic, ten náš česnek, tak to představuje paralelní informační světy. Takže my tím naším řešením umožňujeme přístup do těch paralelních informačních světů, které jsou definovány jednotlivými jazyky a které si žijí do velké části svým vlastním životem. Tak tenhle slide ukazuje, proč se vlastně to děláme ve více jazycích a napříč jazyky. Tak třeba nám je to jako docela pochopitelné, ale v Americe je třeba to vysvětlovat, protože si myslím, že jenom angličtina. Tak tady vám ukážu jen tak z zajímavosti. Tenhle levý graf tak ukazuje jaký je podíl jednotlivých ekonomií, ve kterých se mluví nějaká řeč. Takže ty anglicky v ekonomikách, kde se mluví anglicky, Spojené státy, Británie, částečně Kanada, že Austrálie, tak představují méně než 30% toho celkového bohatství, toho GDP, co se na světě vyprodukuje, a neustále ten podíl klesá. Samozřejmě, že ta druhá rostoucí, nebo ta druhá největší čínská a tak dále. Ten další obrázek ukazuje množství dokumentů, které existují v tom příslušném jazyce. Tak tady jako angličtina na tom stále ještě jako dobře. Její tak těch, kolik tam je, asi 50%, tam to neustále klesá.
zhruba tak 55-60%, to se to jenom odhaduje, že? Těch dokumentů, které na internetu existují, jsou v angličtině, ale vytrvale to klesá dolů a nastupují ty především čínština a další velké světové jazyky. Ten třetí slide ukazuje, kde vlastně je ten budoucí potenciál toho internetu z toho obchodního pohledu. Takže zatímco v Americe ta penetrace internetu je třeba 71%, tady podle výsledků z července loňského roku, tak v Číně je to jenom necelý 16%. Takže vidíme tu obrovskou možnost toho dalšího růstu. Tak nechci vás teďka zatěžovat těmi technologickými aspekty, když vás něco bude zajímat, tak se prosím zeptejte, některé ty informace už jsem vám řekl mezi tím, co se týká té síly toho stroje. Rád bych zdůraznil ještě jednou to, že tím naším konečným cílem je vytvářet ta metadata, která pomáhají zorganizovat ten obsah na tom internetu, buď na tom viditelném, nebo na tom, co se říká Surface Web. To je tam, kde jezdí Google a tam, kde se, jako, když něco vyhledáváme, tak jezdíme jenom po tom Surface Webu. Ta druhá velká část, která je minimálně 500x větší, je to, čemu se často říká Deep Web, hluboký web. A to je web, který je především těch velkých korporací a je za firewallem a tam už ten Google nebo další vyhledávače nemají přístup. A tam se chceme taky jako dostat my. Prostřednictvím SAPu. A tak další, co bych rád zdůraznil u toho, je, že my, jak to organizujeme, tak to děláme, že vytváříme u toho ta metadata a ta metadata potom při analýze, statistické analýze a podobně, tak jsou schopny vydávat velmi cenou intelligence jako takovou zpravodajskou práci. Tak jak vypadá ten náš životní cyklus, co v tom systému děláme? Tak začátku první krok, který je, tak automaticky vyhledáváme zajímavé zdroje informací na webu. Ten náš spider projde denně přes milion stránek. A když narazí na nějaký zdroj, který ještě nemáme, tak nejen, že ho automaticky identifikuje, ale taky ho oklasifikuje, že řekne, kde je jeho umístění, kde je, v jakém jazyku hovoří, jestli je to blog nebo zpravodajský portál, jestli, jak často se tam publikují ty články, kterých témat se to týká a podobně. Do současnosti jsme identifikovali a oklasifikovali víc než 6 milionů těch zdrojů, ale na ten náš produkční list máme v současnosti 160 tisíc. A ten poměr mezi jednotlivými těmi zpravodajskými portály, blogy a těmi stránkami, které publikují tiskové zprávy, je to asi 80% je zpravodajské portály, necelých 20% blogy a několik málo procent, 2-3 maximálně jsou ty stránky, které publikují tiskové zprávy. Rád bych přitom řekl jedno, že za prvé, možná, že vás překvapí, jak málo těch blogů tam máme, bychom tam mohli jako nasypat třeba 2 miliony, ale skutečně toho kvalitního obsahu je tam jako hodně málo v tom konečním výsledku. A respektive v těch blozích se publikuje velmi často, nebo tak drtivě většině se publikuje málo často, že to je jakoby jednou za čas. Takže jsme nechtěli jsme ten systém taky zaplavit nějakým smetím, jenom nějakým blábolem a jaksi cíleně jsme se snažili vybrat ty zdroje, ty blogy, které přináší cenné informace. No tak na tom našem produkčním listu máme 160 tisíc zdrojů.
Průběžně ten content potom z těch 160 tisíc zdrojů stahujeme. Využíváme RSS kanály, kdo se o to zajímá, takže jdeme, stahujeme to přes RSS. Kontinuálně znamená, že bychom nepřetěžovali ty servery, které publikují ty články, tak ty nejcennější zdroje, a těch jsou tisíce, tak stahujeme každý 15 minut. Potom zjistíme, dokážeme identifikovat, v jakém jazyce ten příslušný dokument je napsaný. Potom vyřezáváme to tělo toho článku, se zbavujeme těch reklam, různých odkazů a tak. To není jako triviální záležitost, to je jako velmi složitý. A taky se snažíme určit skutečné datum nebo hodinu, čas, kdy ten dokument byl skutečně publikován. A tady se děje jako hodně podvodů na tom netu a mnozí se snaží dělat takové opatření, aby ten čas byl prostě co nejposlednější, a tak my se je snažíme nějak odhalit v těch jejich tricích. Potom děláme, deduplikujeme ty články, to znamená odstraňujeme duplikáty, články, které jsou stejné, ne podobné, stejné. A děláme to ve dvou fázích. Ta první fáze je, že si už dokážeme poznat, který článek jsme si stáhnuli nebo ne. A v tom konečním důsledku se u nás objeví občas články, které jsou skutečně duplicitní. A pro ty, kteří se v tom tak moc nevyznají, tak třeba CNN má třeba 100 těch RSS kanálů paralelně a občas oni udělají chybu a prostě to pustí ne jedním kanálem, ale třeba dvěma, třema. Za další děláme, a to je velmi důležité pro nás, že vyhledáváme podobné články. Ale ty už jako nezahazujeme, ale ty třídíme. Takže umožňujeme tomu uživateli mimo jiné uvidět celou množinu těch článků na podobné téma a je možné, aby ten uživatel vysledoval, kdo tu story přinesl na světě první a jak se vyvíjel, například. Potom ten content indexujeme stejným způsobem, jako to třeba dělá Google nebo Seznam, který umožňuje to vyhledávání na základě klíčových slov. To v tom našem systému taky umíme. Potom děláme automatická shrnutí těch dokumentů, které máme v databázi, nebo které si získáme. A děláme to, pokud nezískáváme to summary, to shrnutí, ten perex společenství dokumentem. Mnozí z vás ví, že tím RSS kanálem se posílá i to shrnutí na začátku, ale mnohé články to nemají. Když to nemají, tak my si ho uděláme sami. Potom děláme entity jako extrakci entit. Co pod tím míníme, je, že z těch dokumentů nějak automaticky vytahujeme, jsme schopni identifikovat jména osob, jména firem, data, jakoby geolokace, jako desítky typů těch entit. Děláme to ze dvou důvodů. Jak nám to pomáhá s nějakou tou knowledge discovery, protože to nějak zobrazujeme často. A za další, a to především to děláme, protože nám to pomáhá s tím dalším procesem, který přichází, a to je ta kategorizace. Ta kategorizace, nebo to je to vlastně indexování toho obsahu ne z pohledu těch písmenek samostatných, ale z pohledu kontextu a významu těch dokumentů. A to je mimořádně složitá operace, která má několik úrovní, a tady je jako velký náš technologický vklad do této oblasti. No a potom se to snažíme nějakým způsobem zobrazovat, pojďme dál. Já jsem vám chtěl ukázat, jaká je zhruba struktura těch našich taxonomií, protože jste od fochu,
tak asi to příliš malý na vás, ale v každém jazyce máme asi 85 tisíc ty kategorie, a protože nejedeme jenom v 11 světových jazycích, ale jedeme v 15 národních doménách. Takže třeba některé jazyky mají více domén. V angličtině jedeme máme americkou edici, britskou a indickou nově. Ve španělštině je to třeba španělská, mexická, v portugalštině je to portugalská, brazilská. Takže ty taxonomie se potom i v těch konkrétních jazycích trošku liší, že zohledňujeme ta národní specifika, jako třeba strukturu vlády nebo fotbalové týmy a podobně. A takže průměrně tak máme asi 85 tisíc a z toho těch skutečně tematických, jako je globální oteplování nebo hospodářské výsledky firem, nebo jako je třeba IT bezpečnost nebo Formule 1, tak těch máme asi 6 tisíc necelých v tom kterém jazyce, a velká většina těch našich kategorií je to, čemu říkáme entity kategorie, a to jsou třeba jména osob nebo jména firem, geolokace, geografická část, taxonomie. Máme asi 20 tisíc geografických kategorií například. Tady v mnoha případech nadefinovat ty entity kategorie daleko snažší než v případě těchto topical kategorie, těch tematických. V případě těch tematických kategorií, tak často ta pravidla jsou velmi složitá. Každá kategorie je třeba definována třemi sty lingvistickými pravidly, které je vlastně nemožné definovat prostřednictvím toho klasického keyword approache, toho přes klíčová slova, jak si naplno využívají tu sílu těch lingvistických technologií, které v tom našem systému jsou. Ty entity kategorie jsou snažší, čili když máme třeba Jiřího Paroubka, že jo, tak je velká pravděpodobnost, že si to napíšete do Google, takže jako skutečně to bude Jiří Paroubek, ale mnoha ta jména už jsou velmi častá, jako třeba John Smith, a může být John Smith firma, a může být John Smith zpěvák, a může to být businessman, a může to být třeba sportovec. Takže v případě těch entit, kde je velká pravděpodobnost, že tam budou prostě špatné výsledky, nebo je to ta klíčová slova prostě nestačí, tak kolem nich vytváříme nějaký kontext. Takže když je John Smith zpěvák, tak mu kolem toho vytvoříme, že třeba že zpívá ten kontext, nějaký způsob namodelujeme kolem toho. Tak tady jenom přehled, kolik těch ohledně těch našich zdrojů, tak celkově jich máme přes 6 milionů, v té produkci, jak my tomu říkáme, tak jich máme přes 160 tisíc. Samozřejmě, že nejvíc jich je v angličtině, je to přes 90 tisíc, v Česku jich máme asi 3300. Tady jsem vám chtěl ukázat, jak vypadá ta taková jakoby zjednodušený pohled na ta naše metadata, nebo vypadá ta struktura těch metadat. Takže toho prostě sledujeme spousty a k jednomu článku vytvoříme tak 60 až 100 metadat. Tak to je takový jako slide, kam míří ta technologie v oblasti biznesu, biznesových aplikací. A nechci zacházet příliš do detailu, ale my jsme tady v této části, to znamená v oblastech, protože už na tom pracujeme 4 roky a museli jsme projevit poměrně velkou vizi nebo schopnost předvídat, kam ten vývoj půjde, tak jsme se prostě trefili jsme se tady do té oblasti, kde právě tyhle technologie vstupují na ten trh a mají ten svůj největší potenciál před sebou. To SOA je Service Oriented Architecture.
To je architektura, která umožňuje poskytovat software jako službu. V angličtině se tomu říká software as a service, takže ty velké společnosti nemusí nakupovat softwary za miliony dolarů, ale stačí třeba zaplatit měsíční poplatek 10 000 dolarů a využívat jako službu přes web. Takže to vlastně umožňuje Tesla. Tady tohle vám třeba potom ukážu na té naší spolupráci se SAPem, ty web services, analýza, web analytics, portlety, to jsou gadgety a tak dále. Tak tady ještě další slide, který je od Gartneru, což je asi největší nebo nejvýznamnější poradenská firma v oblasti IT. Vlastně ukazuje to, kde my, kam my pasujeme do toho jejich, do té jejich vize budoucnosti. Samozřejmě, že nemůžeme pokrývat celou tu škálu těch možností, ale vidíte, že ten náš příspěvek je jakoby poměrně významný. Tady je zajímavá věc, vidíte, že Gartner jako největší autorita v oblasti IT, poradci, tak vidí, že k tomu semantickému webu dojde tak asi za 10 let. Tomu webu, který bude do značné míry zorganizovaný. Tak aby vás to už nenudil, tak já vám něco ukážu jako naživo. Doufám, že to půjde. Jak byste tak, máte něco tady, nebojte se jako zeptat, klidně mi přerušte. Tak já vám to budu ukazovat něco a když tak se prosím vás, skutečně se ptejte. Takže jsme teďka na tom našem portálu, který můžete volně používat. V Česku ho používá asi 80 000 lidí, na celé zemi asi 2 miliony. Můžu vám ukázat, jaká je geograficky, jak je to rozčleněno. Tato křivka jen tak mimo jiné jako ukazuje, jak kolik v tom, kterém dní uživatelů se k nám připojí. A to co je běžné, a samozřejmě, že to kolísá, nejvíc je v pondělí povětšinou a nejméně je v sobotu. Můžu vám ukázat, jak vypadá, odkud ti naši uživatelé jsou. Takže čím tmavší barva, tím jich je tam víc. Tak v Brazílii je přes 400, v Americe přes 200, no skoro 230, v Mexiku 170 a podobně. Tak pojďme zpátky na ten náš systém. Tak on jede v 15 doménách národních, .com je tak hlavní a tam jsou ty americké zprávy, nebo je zaměřená na ten americký trh. Pro zajímavost, ten rozdíl mezi třeba tou americkou a britskou verzí je ten, že u té britské verze jsou upřednostňovány, mají větší váhu britské zdroje, takže můžeme se na to podívat. Nejdůležitější článek v tomto případě je z Chicago Tribune a v Británii, klikneme na Británii, tak je to z britského discovery.co.uk, takže to je třeba ten rozdíl. Kdybychom šli třeba do té indické verze, tak předpokládám, že tam bude nějaký indický článek nahoře. Jakým způsobem to řadíme, je ten, že vlastně přistupujeme k tomu podobně jako při hodnocení vědeckých prací, tak jednak bereme v potaz kvalitu toho zdroje, samozřejmě čas. Takhle to řadíme po 12 hodinách, takže když je ten článek starší než 12 hodin, tak spadne jakoby dolů. A potom je rozhodující kvalita toho zdroje a potom, kolikrát ten článek je, nebo ta story je publikována. V kolikati exempláři nebo similar articles, v kolikati existuje, čili jak často je citována. Tady je ta paralela s těmi vědeckými pracemi. Tak rád bych vám ukázal, jak vypadá ta naše taxonomie, jak vizualizace té naší taxonomie.
Ten internet není moc rychlej, ale snad se rozjede. Tak teď jsme v americké, edici, máme tam asi 85 tisíc těch kategorií a musíme být té vizualizace taky naše, to si musím pochlubit, to není, to je celý naše. Tak víte, že můžete si v tom potom brouzdat a dál se dívat. Takže víte, jak, do jaké hloubky jdeme? Jdeme až do úrovně třeba minus 8, minus 9. Když vás nějaké to téma zaujme, tak si na něj double kliknete a dostanete články, které se týkají toho tématu. Protože jsem mluvil ten příklad toho globálního oteplování, tak pojďme k němu, což si myslím, že třeba vás může zajímat víc než ta biznesová témata. Tak. Kdybyste si zadali Google News Global Warming, tak vám vyjdou jenom články, ve kterých se budou vyskytovat i dvě slova. Global Warming. Kdežto u nás vůbec se ta slova nemusí vyskytovat, ale když se to týká toho tématu, tak v tom ty články budou. Tak to je ten hlavní rozdíl. Tak co tady ukazujeme, nebo co je navíc k tomu, co běžně jako je dostupné, je, že k tomu tématu vlastně máte posbírané články z celého světa, co se publikují, a takže vám to strašně usnadňuje život. Respektive to usnadňuje dramaticky život těm analytikům, kteří jsou na tom bytostně závislí. Ale skutečně to, když už to jednou začnete používat, tak nemá cenu. Je to ztráta času se dívat na jednotlivý zpravodajský portál. Tohle je taková univerzální brána. Tak ukazujeme mimo jiné k tomu, jaký je kontext těch článků, třeba které osoby k tomuto tématu, k těmto článkům, které jsou tam zmiňovány. Takže vidíme, že je tady Barack Obama, měl nedávno k tomu řeč, jo, víme Albert Gore a podobně, která další témata jsou třeba diskutována. Může nás to navést na to, co nás zajímá, jako pomáhat s tou knowledge discovery, surfovat na té vlně těch poznatků. A třeba bychom nečekali, že tady bude speciální kategorie, která se bude týkat třeba znečištění životního prostředí, no tak si na ně kliknete a jste v kategorii znečištění životního prostředí. No a tak, co se třeba píše o znečištění životního prostředí v němčině, tak dostanete teď články, které nejsou překladem z té angličtiny, ale jsou to unikátní články, které byly publikovány k tomu tématu v němčině, anebo v čínštině. Tak teďka můžete říct, že jako to je fajn, ale jako že neumíte čínsky, tak ta profesionální aplikace, my poskytujeme, je v tom vložená i automatický překlad, a něco vám potom ukážu. Ale chceme to dát i do té volné verze časem. Takže znovu, jakoby není boha, aby tohle jako někdo našel těmi tradičními metodami. Umožňujeme, aby si lidé uložili nebo udělali svůj vlastní profil. Takže třeba jsou tady věci, které mě zajímají, tak třeba někoho může zajímat třeba lezení. Jsem bývalý horolezec, takže to tam třeba mám. A máte tady zprávy prostě o lezení a můžete si přečíst, nebo co se píše v češtině. Takže takhle to funguje, nebo co se píše v němčině.
Můžete si libovolně nastavovat ten svůj profil. Umožňujeme taky, abyste si poskládali svoje, jinak je velká pravděpodobnost, že se trefíme do těch vašich individuálních zálib, protože máme tolik těch kategorií, ale potom umožňujeme to, aby si každý z vás třeba navolil přes klíčová slova nebo zkombinoval tu naši kategorii s klíčovým slovem. Tak nechci přijít do detailu, umožňujeme, máme tady jako velmi pokročilé advanced search, kdy prostě vyhledáte cokoliv, můžete hledat napříč jazyky a podobně. A teďka bych vám ukázal, to je špek, tohle je zavřený a je to jako extrémně cenná služba. Já doufám, že si od nás koupí CNN, tak už máme asi 4 kola za sebou. A jedu teďka koncem dubna do Atlanty, na Ústří. Tak tahle aplikace, která vlastně využívá celou tu sílu toho stroje, a znovu, ta není pro veřejnost, ta je pro ty velké mediální skupiny. Jsme schopni detekovat ty vznikající zprávy, ty důležité vznikající zprávy. No, aniž by šel do detailu, tak když se stane třeba zemětřesení v Číně, tak a není tam reportér CNN, tak kdo o tom začne psát první? Tak o tom začne psát první asi nějaký server, který je poblíž toho místa. A pokud je ta zpráva důležitá, tak se to začne množit z toho jednoho místa, nebo když je to super důležitá zpráva, tak to publikují nezávisle na sobě. Ty zdroje jsou nezávislé začátky, třeba 3, 4, 10 a potom to žije jakoby vlastním životem. A když ta příslušná story je skutečně důležitá, tak jakoby roste rychlost. A protože my vyhledáváme ty podobné články, nebo schopni jsme identifikovat v reálném čase, takže my, když nám něco roste neznámého, tak když se na to podíváme, vezmeme to a je to třeba story o tom, že americká loď byla třeba unesená, nebo že zrovna ty, nebo že byl třeba dynamit v pařížském obchodním domě a podobně. A jsme to schopni chytit velmi často, rychleji než třeba o 10 minut, než ty zavedené světové agentury. Za další, to, co je unikátní, je, že jsme schopni ty story sledovat napříč těmi jazyky. Dlužno teda poznamenat, že velmi často to žije v tom příslušném národním jako síle informační, který je definovaný jazykem, když se něco stane v Číně nebo v Brazílii, tak se napřed to žije prostě desítky minut, často i hodiny. A vlastně se čeká, až to někdo objeví z toho anglosaského světa, protože ten anglosaský svět do značné míry nebo do velké míry ta média kontroluje. A teprve, až se to překlopí do angličtiny, tak se ta zpráva stane povětšinou angličtiny, tak ta zpráva začne prostě růst nikde jinde. Tak tohle je skutečně jako živá aplikace, co vám teďka ukazuju. Takže třeba tady Čína oznámila, že má nejpomalejší růst v historii. Co se teďka stalo bylo, že se automaticky ta stránka se 10 až 15 minut, každý 10 až 15 minut se jakoby obnoví. Takže v tomhle případě tento článek, my ho máme zachycený v 5 jazycích, v angličtině, v němčině, v čínštině, portugalštině a francouzštině. Objevili jsme ho ve 359 exempláři. Poslední přišel před 15 minutami. A v tom pravém sloupci vidíme, tady si to můžeme samozřejmě dál scrollovat a vidět další zprávy, které jsou důležité. A v pravém sloupci vidíme ty jednotlivé články v tom příslušném, jaksi v tom originále, nebo máme tam summary, jak vidíte, třeba zrovna nejenom v angličtině, ale ve všech těch jazycích, ve kterým ten článek jsme zachytili.
Ten graf nám ukazoval, jak se ta zpráva vyvíjela. A zahrnuje, ten graf se týká té story jakoby samotné ve všech těch jazycích. Ale když půjdeme do jednotlivých těch edits, tak já bych řekl, že vznikl první v Číně, tak se jako na to podívíme. Jo? Jako není to připravené, je to reálná aplikace. Tak teďka ten graf se přemaluje jakoby do čínštiny. Jako a jenom bere v úvahu tu dynamiku té zprávy v čínštině. Řekl bych, že v němčině to bylo pomalejší, tak uvidíme tu dynamiku té zprávy v němčině anebo třeba v angličtině. Takže jenom se můžeme podívat, že anglická média to chytila první 3.36 a v Číně to už vyšlo tady 20.40 včera. Tak, to je, když vás ten článek zajímá, tak se můžete na něj dostat jakoby přímo pro ty profesionály, aby si přečetli ten článek v originále, takže už tady je ten článek příslušný z toho původního zdroje. A pokud německy neumíme, tak teď už máme prostě automatický překlad toho summary, toho článku z němčiny. Tak ty automatické překlady, to není naše technologie, v tomhle případě využíváme Google Translate. A ty překlady jsou, jak to asi znáte, že čím jdete dál od angličtiny, tak jsou méně kvalitní. Ale když se mluví o té čínštině, tak alespoň vidíme hrubý smysl toho dokumentu a pro ty profesionální uživatele vlastně jim to ukazuje možnost, aby vůbec identifikuje tu věc. A pokud to při tom zběžné pohledu je úplně důležité, tak můžou požádat samozřejmě svoje kolegy, aby dostali přesný překlad. Tak to je, ten systém je jakoby ve dvou, má dvě hlavní funkce. Ukazovat zprávy, které jsou nejdůležitější za poslední 16 hodin, ale má i druhý pohled, jakoby ten takový ten nejdynamičtější. A my v angličtině říkáme tak jako marketingově, že jako taking the pulse of the planet, že jako bereme tep té planety, tak to je ten pohled na 90 minut, tak nahoře jsem překlikl z 16 hodin na 90. A vidíme, že povětšinou ty zprávy, které jsou ty nejnovější během 90 minut, tak jsou jenom jako v jednom jazyce. To je taky ten důvod, že jsem vám říkal, že ty nejnovější zprávy breaking news z začátku žijou vlastně 10 minut v tom původním jazyce. Takže vidíme, že třeba New Yorkský guvernér předložil zákon umožňující sňatky gejů, a třeba to ještě jako neexistuje v němčině, a německé noviny by to mohly, kdyby měli tento nástroj, tak by to mohli v Německu vytisknout jako první. Tak to je aplikace, která je jako využívá plnou sílu toho stroje a je mimořádně cenná. Jenom vám ukážu ještě takový další fígl, že jsme schopni taky ukázat tomu třeba tomu CNN, které z těch článků ona nemá pokryty. Tak ty nejdůležitější zprávy vidíte, že pokryty má, to je tady ten levý sloupec. Ty, které jsou červené, tak pokryty ještě nemá. Takže třeba nepřinesla zpráva, že tam byly nějaké násilnosti drogové před Obamovou návštěvou v Mexiku, což je jako důležitá zpráva. Takže to je ten náš Emerging Stories Detector, se kterým věříme, že se nám podaří se prosadit u těch největších hráčů na světě. A ukázal bych vám něco ještě dalšího. Třeba to, co děláme pro SAP,
takový výstup, ten business intelligence. A ten nástroj využívá celou tu databázi těch více než 4 miliard metadat. Tak co tenhle report ukazuje? Ukazuje, že je to, jestli mluvíme v anglickém, to zpráva, které jsou tištěny anglicky, potažmo teda se budou týkat zejména amerického trhu. A Boeing je ten horní, je víc článků, který je množství těch článků k tomu tématu nebo k té firmě. Takže o Boeingu se píše víc v americkém tisku převážně než v Airbusu, což je konec konců, co jsme tam čekali. A v té, tam nahoře ty sloupcové grafy, tak ukazují, mají tři barvy. Ta modrá ukazuje, že ten článek je neutrální a červená, že je negativní, nebo že má negativní tón, že referuje v negativním duchu nebo o negativních událostech a zelená je červená. Tenhle systém, nebo tento nástroj využívá jednu z těch našich silných schopností a to je, že jsme schopni identifikovat, jestli ten článek referuje o negativních, pozitivních událostech. Pozitivně nebo negativně jsme třeba schopni rozlišit, že když se stane, když dojde nějakému teroristickému útoku v Iráku, tak drtivá většina médií těch západních o tom bude samozřejmě referovat nejenom jako negativní události, ale i negativně. Kdežto mnoha arabská média sice budou popisovat negativní událost, ale ten tón, to vyznění těch článků bude pozitivní. A to jsme schopni těmi našimi technologiemi nalézt nebo identifikovat a jsme to schopni potom dále prezentovat. Takže je to interaktivní, můžete si s tím prostě ukázat, vyrovnat to, normalizovat to. A umožňujeme dál těm velikým firmám, které fungují po celém světě, ukázat jim ten pohled, jak je vnímána ta jejich značka, ten jejich brand, ta jejich firma na různých trzích. A tento pohled doposud oni nemají, oni dostávají služby tohoto druhu, se ve velké většině se dělají manuálně a dělají se pouze jak na regionálním principu, nebo na třeba v Německu je PR firma, která dělá německé analýzy ručně, v Česku je česká, v Americe americká, ale není nějaká jednotná metodika a samozřejmě pro to vrcholové vedení těch nadnárodních korporací je ten pohled důležitý. Takže co se třeba, jak tohle srovnání bude ve francouzském tisku, takže jenom klikneme tady, tak vidíme, že ty křivky jsou jako hodně jiné. Ani nás moc nepřekvapí, že o Airbusu se ve Francii píše víc, protože podstatná část Airbusu se vyrábí ve Francii. A nebo jak jsou tyhle dva důležití výrobci letadel vnímány v Rusku, a nebo třeba v Číně. Tak tohle jako na světě nikdo neumí, tak jsem se pochlubil. A tak snad poslední vám ukážu, protože mnozí z vás asi politiku sledují, jak to vypadá s našimi čelní politickými představiteli. Tak máme tady srovnání Paroubka s Topolánkem. Tohle je jakoby denní pohled na poslední dny, můžeme si překliknout třeba na pohled na poslední týdny. A nebo měsíce, když bychom šli po tom měsíčním, tak nás nepřekvapí, že o Topolánkovi se psalo zejména v souvislosti s předsednictvím daleko více, respektive když se volil předseda ODS, tak těch článků bylo víc, to bylo myslím začátkem prosince a si ta kampaň běžela už ke konci listopadu. Můžeme si to tady jakoby srovnat. No pokud by nás zajímal ten poslední vývoj, co si myslí Topolánkovi a Paroubkovi, tak překvapivě, aspoň pro mě ten Paroubek má tady jako, si na tom stojí dost dobře. Jsem schopni samozřejmě
můžeme srovnat třeba ČSSD s ODS jako strany celý. A tak ČSSD v tom vychází z toho, vychází z toho trochu lépe, akorát tam ten zub, který tam vidíte, tak je asi souvisí se svržením vlády. Tohle je poměrně jako cenný nástroj, protože vlastně ti lidé z PR branže říkají, že veřejné mínění je pouze odrazem toho, co se píše v médiích. A tak ten nástroj lze taky chápat jako průběžný průzkum toho, jaké nálady mezi veřejností paní. Tak to je z mé strany všecko, co jsem vám chtěl aspoň ve stručnosti ukázat. Tak můžete skočit, můžete navštívit dneska večer tu stránku buď .cz, která na vás bude mluvit česky, anebo jakoukoliv jinou, když třeba má někdo rád portugalštinu, tak se na to může dívat v portugalštině. Tak děkuju moc za vaši pozornost a děkuji.